tak. A pojďte možná až za tu čáru, abyste přesto neupadli. Ještě udějte krok. Tak, dobrý, dobrý, stoj. Dobrý, pojď taky až za to, abyste neupadli přesto. Ještě kousek. Ještě kousek. Ještě. Tak. A zkus skočit nahoru. Oběma nohama. Výborně, skáky to. Super. Výborně, jen. Tak už skáky. Tak už skáky. Až zpátky, jo? Až zpátky, jo? Ještě. Nevadí, stále až